Oh, hello and Ahoj a welcome. vítejte. This is the Lion's Tohle Gate je transmission. přenos Lví Welcome, brány. Asil. Vítej, Asile. Hello, Jules. Ahoj, Hello, Jules. Pragita. Ahoj, Hello, Pragíte. everyone that's Ahoj joining from all všichni, around the kdo se k nám world. přidáváte z celého světa. Yeah, it's beautiful as Ano, people je to have been checking překrásné, jak in. There are lidé se literally hlásili. people all Jsou over the tady world lidé joining opravdu us, z and it's celého světa, really kteří se k nám wonderful připojují and a je to exciting opravdu to úžasné a vzrušující feel as you cítit, connect. So jak se let's intentionally propojujete. just Pojďme tedy connect se with the many other záměrem jen Stargate propojit people have done tolika and just see, can you lidmi z feel that Hvězdné brány, energy jak jsme to dělali that dříve. we Dokážete cítit create tu energii, almost kterou instantly vytváříme téměř when we intend okamžitě, to když connect máme together? záměr se propojit? It's really Je to beautiful. opravdu, opravdu And překrásné. today, as we A move through dnes, this jak budeme procházet Lion's Gate tímto experience, prožitkem Lví we brány, were actually talking to somebody mluvili yesterday jsme včera s in někým our time where v Lion's Gate has našem already čase, started kdy in Australia. Lví brána už And so začala there's v this Austrálii wave of a Lion's taky je Gate tady energy where there are energie literally Lví brány, hundreds and hundreds of kdy groups vlastně of stovky a people stovky all lidí, coming skupin together to lidí se celebrate setkávají, this aby oslavili incredible tuto galactic úžasnou, connection with the toto Lyrians úžasné and the galaktické Syrians. spojení And it's a very, very s important Lyřany a energetic se time. Syriany. A je to opravdu velmi důležitý Well, you'll, energetický čas. you know, every year I Každý rok, remember when we did pamatuji Lionsgate si, když together for the jsme first dělali time, poprvé I Lví was in bránu Marshall společně, South. myslím, že to bylo v It kind Mountchastě. of, for me, felt like Já to such cítil appreciated jako energy, not velmi just the fact that we came energii together to naplněnou do it and our potenciálem, communities nejenom came ten together to fakt, do že it, jsme se but it was spojili also s the našimi alignment komunitami, of ale zároveň to Sirius bylo as with our sladění sun se and Sirием the a s Earth. naším And sluncem in a the se zemí. combination of all of A those při kombinaci toho with what všeho humanity is s currently going tím, through and its čím awakening and prochází realizing lidstvo energies of právě that, teď, kdy se it just felt like probouzí something a ta energie monumental se was happening. zvyšuje, tak cítím, že se něco monumentálního děje. Every Lionsgate A has každá been like Lví building on top of brána the je jako previous když Lionsgate. It's not buduje na té ever feeling předchozí like the Lví same Lionsgate bráně. like last year. It always feels like Je to there's one vždycky notch pocit, že to je that's další put turned on, vrstva, která and je so we never know další what rychlost type of zapojená. energy, what type A of tak nevíme, power jaký druh we energie, are jaký druh síly receiving, we přijímáme are nebo getting dostaneme. at any given point every A time kterou a new dostáváme alignment like pokaždé this is nové present. So for me, vyladění, it když is a se tohle beautiful děje. Pro moment mě to je to come překrásný okamžik both to surrender and open takového to the odevzdání a channels zároveň and otevření se pro witness the ty magic that kanály comes through. energií a být svědkem toho kouzla, které I love that přichází. you're saying that. So Mně se it's like líbí, jak to every říkáš, year this každý rok alignment se happens odehrává toto with the earth, sladění se our zemí, sun and naším Sirius. sluncem a se And every Sirием year a we're back každý up-leveled. rok To me it jsme feels like this povzneseni na year vyšší úroveň, being ale like pro mě to je letos jako, more than že ever je to before, víc než kdy dřív. given kind of like A access to takový these states of přístup k těmto consciousness stavům that vědomí, are radically new. které So I can jsou totally radikálně relate to what you're nové. saying. And Takže for me, opravdu it's like dokážu this is what's cítit vzťah k exciting. tomu, co říkáš. It's Pro mě like je to we opravdu get to vzrušující, discover protože what levels of objevujeme, consciousness jaké are úrovně available to vědomí jsou us nám now. nyní And this is our dostupné. intention for A this to je live náš stream is záměr we're pro gonna toto živé bring vysílání. it with the energy My and the vneseme energii transmissions a and do a přenosy really a powerful provedeme opravdu meditation. silnou meditaci. Yeah, years ago, Alcazar said Už that před lety human Alcazar říkal, že consciousness lidské has been vědomí going very, very procházelo level, not growing very takovou much. And then it started in the určitou 60s to accelerate, but now rovinou, we're kdy at vlastně this moc point, we're not nezrychlovalo here yet. a začalo But to we're v at 60. this letech trošku zrychlovat. accelerating My tam point, ještě nejsme, ale v and people tom are jsme v tom feeling it. bodu And I zrychlení, ale know lidé to when we've talked cítí. A já before, vím, že Syl, to, o that čem the jsme work dřív that you're mluvili, doing and the Asisele, Stargate work že is ta práce, kterou ty jumping děláš, incrementally najednou almost obrovsky every single skočila téměř workshop that každý we do workshop, and který every děláme a single úplně online každý online experience is getting prožitek stronger and stronger. zesiluje víc a víc. How's that for you guys Jak when je to you pro vás, basically every když v workshop you're zásadě entering? při It's for me každém similarly, but I workshopu, just wanted to hear your který perspective. pořádáte, You never know what you're gonna je to také get. tak, že prostě And you are nevíte, basically co vám entering a přijde, new a v realm of zásadě vstupujeme do zcela possibilities, nové a říše new potency of možností, do energy. nového potenciálu energie. You know, just like, you know, I do.
Já to takhle mám. Chce to hodně důvěry. Vždycky je to o velké množství důvěry, která je zapotřebí, abychom si ji vybudovali skrze praxi a skrze vztah s našimi průvodci, s našimi komunitami, abychom důvěřovali tomu neznámému. Já jsem to chtěla slyšet od vás, jak vy to zažíváte, to, že neustále vstupujeme do nové úrovně. To je zajímavé, protože Jules a já obvykle sedíme před tím, co děláme, a říkáme si, dobrá, co se tedy stane? A vždycky je to čistý list, nevíme, dokud nezačneme otevírat pusu a teprve tehdy zjistíme, co se vlastně bude dít. A pro mě a také, co říkal Alcazar, je to, že jde o to, že se přesouváme od důvěry k poznání, vědění. A v zásadě já jsem teď ve stavu, kdy vím, že to, co přijde skrze mě, bude prostě perfektní. A tak to už to není o důvěře, i když samozřejmě tu a tam je takové zakolísání, říkám si, co se stane, já jsem včera nespal, a jakmile přijde Alcazar, je tam ta energie. Představa, kterou dostávám Asile, je, jako když se chystám vyskočit z letadla, a pro mě je to takové vzrušení. A sice nevíme, co se stane, ale my víme, že poletíme, víme, že pocítíme pole a že to vždycky bude čerstvé a vždycky nás to hodí hluboko do okamžiku teď, hluboko do těch vysokých stavů. A vím, že v určitém bodě zatáhneme za šňůru a vyjde náš, otevře se padák a my známe ty kroky. Při každém workshopu víme, že jsou určité věci, které se prostě budou dít, a tak jsme zvyklí se do toho ponořit. A v tuto chvíli už je to velké potěšení a tak se setkáváme s komunitou Hvězdné brány a s komunitou Evolution One a my všichni, každý člen našich komunit nám dává zprávu o, možná v chatu, že je to katapult do vyšších stavů, víc než kdy dřív. A tak se setkáváme osobně, setkáme se v září ve Slovinsku a nemáme tušení, co se opravdu stane, ale dostáváme záblesky, náznaky a tento workshop je nazván urychlení vzestupu z určitého důvodu. Je to zajímavé, co se říkal o tom nevědění. Mně to připomíná, když Osho říkal, neznat je to nejintimnější. A to pro mě znamenalo, že pokud máš nějaký pocit, nějak tušíš, co se stane, tak ti unikne to, co se opravdu děje, protože projektuješ a omezuješ to, co může přijít. To, když nevíte, to vás zavede mnohem hlouběji vám to umožní ochutnat existenci a jednotu. Vyvede vás to z těch přednastavených filtrů mysli a hodí vás to do toho prostoru, kde jste ve skutečném kontaktu s vesmírnou inteligencí, která přesahuje naše lidství. Je mnoho členů komunity, kteří jsou zvědaví na můj prožitek během workshopu. Pro mě to bylo velmi silné, jaké to bylo pro tebe. Co ty jsi zažíval? Jsou zvědaví na moji perspektivu. A já říkám, já jsem jako malé dítě, které neustále žasne. A v tomto stavu bytí přichází jedno překvapení za druhým, tím nejkrásnějším způsobem, jako když o Vánocích otevírám dárky. Je to takový stav, kdy jsem neustále objímán, nesen. Vím a cítím, že všechno je krásné. Všechno je láska. Opravdu to cítím v každé buňce mého těla. A proto úplně pokaždé, když z toho vystoupím, tak si přeji, abych mohl zůstat v tom stavu napořád. A to je ten neduální stav jednoty, ta bezpodmínečná
Láska, stvoření. A tak když tohle vyprávím lidem, říkám, pokaždé žasnu, nikdy to nezestárne, nikdy se to nezevšední, vždycky je to úžasné a nějaká moje část cítí, jako kdyby umírala, aby se mohla znovu zrodit do toho vědomí jednoty, neduality, v tom okamžiku spojení, nejenom s vyššími říšemi existence, ale se vším, v čem jsme přítomní, stáváme se v tu chvíli jedním, zažíváme jednotu. Ano, já naprosto rezonuji s tím, co říkáš. Když já vyjdu z nějakého prožitku, často říkám, Jules, jaké to bylo, protože v tom okamžiku, když ta energie přichází skrze mě, tak já jsem tak přítomný a snažím se zachytit další slovo, které je mi předáno, ale potom si téměř nic nepamatuji, jenom tu úžasnou vibraci, energii v mém poli. Úžasné. Já už začínám cítit, jak ta energie přichází opravdu silně. Je tu hodně přítomnosti a hodně krásných lidí, těch, kteří jsou z naší komunity a procházejí touto cestou s námi, možná s vámi i desetiletí. A je to velké požehnání sejít se, nejenom abychom ještě přidali něco k tomu, co už jsme rozvinuli, ale zároveň vytvořit pole, které posílá tyto vlnky ven. Jak si říkal Pragyte, ty vlny, které jdou po celé planetě, a když lidé se setkávají ve svých skupinách, oni se propojí, provádějí svoji expanzi do vědomí jednoty. A já opravdu věřím, že tyto vlnky, které procházejí tím polem, které jsme vytvořili skrze morfogenetické pole, opravdu ovlivňují lidstvo. A tak to není jenom pro nás, ale je to také služba lidstvu. Rozumím, ano. A tak možná je na čase podívat se, co k tomu chtějí říct ti ostatní průvodci. Velmi často, když přijde Alcazar, tak řekne, vylaďte se na energii za slovy. Ta slova jsou zde pro mysl, aby se mysl cítila pohodlně, aby měla určitou úroveň pochopení toho, co je sdíleno, ale ten hlubší dar, který přichází, je skrze energii za slovy. A tak někdy navrhujeme, abyste zavřeli oči, i když se odehrává jenom channeling. Pokud chcete se dívat, tak samozřejmě je to na vás. Ale když zavřete oči a uvolníte se, někdy dojde k jemnějším propojení s energií, která je tady sdílena. Vidím, že Alcazar už je s Julien. Ne, já se jenom vyladím na energii. Milovaní, my jsme stále s vámi. My jsme Alcazar. A jsme tady proto, abychom asistovali při probuzení lidstva. A říkáme vám všem, že si vedete dobře. Vy už jste diskutovali, vnášeli jste uvědomění do této vlny energie, která je vytvářena, jak se víc lidí po celém vašem světě propojuje v jejich konkrétním čase se souladem, vyladěním, které nastává a které vás všechny vede k tomu, abyste společně meditovali v tomto okamžiku. A tak především vás zveme, abyste se jen propojili s tou vlnou energie, která se tu budovala, jak tisíce lidí přinesli svůj záměr
abyste se sladili mimo vaši pozemskou pláň, abyste se energeticky propojili v tomto okamžiku vašeho času, abyste dovolili novým energiím, aby podporovali tento proces, ještě další krok vzhůru do většího uvědomění, většího vědomí. A tak toto je pozvánka právě teď. Všechny ty různé události, které se odehrávaly po celém vesmíru, až po vaší zemi, každá z těchto událostí přináší velmi mocnou energii povznesení. Vaše sluneční paprsky přináší energii a byly tak silné. A došlo k velmi závažným změnám a také jemným změnám. Možná jste zpočátku ani necítili, ale mění samotnou vaší biologii, pokud jim to dovolíte. Pracují na multidimenzionální přirozenosti toho, kým jste. A toto vyladění je další velký krok při procesu pro vás jako lidstvo a také individuálně. A tak vás zveme, abyste byli velmi přítomní, uvolnění při tomto společném prožitku, zatímco k vám promlouváme. A později, až vám přineseme meditační prožitek, abyste jednoduše mohli být hlouběji v uvolněném stavu. My vás s tím podpoříme, jak většina z vás už ví. A tak, milovaní, lidstvo je na této urychlené trajektorii. Můžete vidět po celém vašem světě mnohými způsoby, nejen jedním, že se odehrává urychlení. Můžete to vidět ve vaší technologii s nedávným představením vaší umělé inteligence, která změní všechno. A také to můžete vidět ve vašem politickém schématu po celém světě, že je zde pocit téměř jako kdyby lidstvo se otřásalo do samotných základů a tak toto je zásadní časové období pro vás, kteří jste přední linii vědomí a my mluvíme k vám. Pokud slyšíte tato slova, jste přitahováni do těchto prožitků z konkrétního důvodu. Tato semena byla do vás zaseta po celé věky. A vy jste součástí toho, co nazýváme planetárním, transformačním či tranzitovým týmem. Vy se specializujete jako duše, jako bytost na inkarnování se znovu a znovu. Vy vstupujete do systému, jako je Země. A sestoupíte ve vědomí dolů, jak lidstvo sestupuje dolů. A když nastane čas, tak se specializujete na to, že vyslyšíte volání jako první, volání z hlubin, které říká, je na čase se znovu probudit, znovu stělesnit to, kým doopravdy jsi. Protože úplně každý z vás má pocit, že to, kdo jste, je obrovské. A tak vám říkáme, vy, kteří jste přední linii vědomí, buďte přítomní v tomto čase, protože toto je zásadní čas pro lidstvo. Využijte každou příležitost, nejen toto konkrétní setkání, tento konkrétní workshop, o kterém mluví tito tři, ale každou příležitost pro ochutnání božství ve vašem prožívaném prožitku. Protože když ochutnáte božství, tak ho vnášíte na zemi. Stáváte se bodem spojení, které vytváří pole jednoty. A je to toto pole jednoty, které
direly je tak needed moc zapotřebí pro evoluce lidstva right now. Právě teď, protože vy se vyvíjíte velmi rychle. Tato energie, kterou vytváříte společně v tomto okamžiku a během následujících okamžiků spolu, tím doslova posouváte, měníte vibraci morfického pole lidstva. Nejspíš si uvědomujete obrovské konflikty, které se odehrávají po celém světě. Je jich mnohem víc, než vidíte skrze různá média. Je zde tolik konfliktů, je zde tolik chaosu. A milovaní, my vás zveme, abyste při tomto procesu se povznesli nad chaos. Může se odehrávat všude kolem vás. Bude pokračovat i nadále na mnoha místech. Bude to ještě horší předtím, než se to zlepší. Říkáme vám, že je velmi důležité, aby úplně každý z vás zvýšil svou vibraci nad tu nízkou frekvenci chaosu jedné strany proti té druhé. Pochopte toto. Dokonce i když jste přímo součástí tohoto konfliktu s ostatními, pochopte, že jste stále v oddělenosti. Pusťte veškeré souzení, co je správné, co je špatné. Přesuňte se do svého srdečního centra, do svého bytí. Zvyšte svou vibraci spolu s námi a tisíce lidí po celém světě, kteří toto udělají podobné praxi, protože tato vyšší vibrace začne rozpouštět konflikt, oddělenost. Pochopte toto dobře. Práce, kterou děláte společně a práce, která bude ještě zesílena, znásobena a vyzařována pro lidstvo při vašem setkání ve Slovinsku, toto je transformativní energie, kterou povoláváte. Když se propojíte s různými průvodci, kteří pracují s vámi a skrze vás, když se propojíte tímto způsobem, tak nám dáváte svolení, abychom vás energetizovali, abyste vy, co by zástupci lidstva, mohli vyzařovat svou energii, zesílenou naší láskou k lidstvu. A vy tohle budete vyzařovat. Celý vesmír si přeje vás podpořit, ale my jsme omezení v určitém smyslu, protože vyžadujeme vaši schopnost přijímat a vnímat vaši pozvánku, abychom s vámi mohli pracovat. A tak, milovaní, my jsme tady, jsme s vámi. Otevřete svá srdce. My vám děkujeme. Zdravíme vás. My jsme Elohim. Na této cestě probuzení rozpoznáváte, že váš život a všechny životy předtím, všechny okamžiky předtím sloužily svému účelu. Navzdory schopnosti mysli plně pochopit každý z těchto účelů, vnitřní vědění se rozvíjí v hluboce přítomném okamžiku. Vědění, že život, tak jak se odehrával, poskytl okamžiky a prožitky, výzvy a také to krásné. To destruktivní i to tvořivé. Aby vám to umožnilo prožitek
plného potenciálu a příležitost k učení a evoluci, co by pro vás jako duši stejně jako kolektivní vědomí. Zvyšující se energie na této zemi, zesílení těchto povznášejících se energií a různé sladění kosmologických těles ve známém vesmíru. To všechno pohání evoluční proces dokončení cyklu. To vše je urychleno. Příležitosti pro učení jsou zrychlovány. Vaše léčení, stejně jako polarizace uvnitř i vně vás samých, to vše je zrychleno. A přesto pouze pro účel těchto učení se, abyste je vstřebali, abyste se sladili, abyste tyto lekce dokončili. Skrze dokončení se stáváte více přítomnými. Rozvíjíte silnější spojení s veškerou existencí, energetickou přítomnost. Láska stvoření prochází vámi. Láska, která vás naplňuje a také všechny kolem vás. Hlubším pochopením samotného života, lidstva a také lidského prožitku. To, abyste si více vážili této lidské formy a plného spektra prožitku, které přináší. Větší pocit lásky a soucitu se vynořuje, co by výsledek této přítomnosti. A to změní, a už to změnilo vás. Bude to měnit, už to změnilo i druhé kolem vás. A proto frekvence, kterou nesete, se mění, posouvá. Frekvence, kterou udržuje toto kolektivní setkání, shromáždění, proniká celým lidstvem. Vlny energie, tak jak procházejí vámi a zesilují se v tomto poli, skrze synchronizované energie vás všech, lidstvo díky tomu obdrží přínos toho, co zde vytváříme. Skrze potenciál lásky, vy jste tedy takovým mostem, jste tedy klíčem pro tento urychlení evoluční proces, pro dokončení cyklu skrze expanzi vědomí. Okamžiky jako tyto připravují vás a lidstvo na další okamžiky, které přicházejí. Jak se energie zvyšuje, vy připravujete svá plavidla, svá těla, stejně jako energetické pole lidstva, lidského vědomí na zemi, na nadcházející, zvyšující se energie, jak se pohybují, přicházejí ve vlnách. Vlny těchto zvyšujících se energií budou silnější a silnější. A proto tato forma praxe, tato forma setkávání vám umožňuje přijmout tyto energie s lehkostí. Vaše schopnost přijímat a proto i vaše schopnost vysílat definuje vaši schopnost navigovat těmito vlnami, které se zesilují. Zvyšující se energie můžete tedy vnímat a přijímat jako pohon, jako lásku, jako vyjádření existence pro svou evoluci. A proto v tomto přítomném okamžiku, když jste
svědkem tohoto okamžiku samotného. Budoucnost ještě není napsána, ještě neexistuje. Minulost je dokončena. A čím více cyklů minulosti je dokončených, tím silnější bude vaše přítomnost. Způsob, jakým projektujete do budoucnosti, se stává čistým a sladěným s vaším stavem bytí. A díky tomu projektujete možnosti pro lidstvo, pro sebe, pro budoucí plný potenciál. A proto přijmějte naší podporu, abychom vám mohli asistovat při vašem větším sladěním se v sobě, při vaší aktivaci těchto šablon vzestupu, které jsou rezervovány, navrženy pro čas velkého urychleného probuzení během procesu vzestupu lidstva. Jak se tyto šablony aktivují ve vás, budete svědky vaší schopnosti přijímat, být přítomnými, vaší schopnosti milovat, vaší schopnosti udržovat rozšířené stavy vědomí. A ty se ve vás stabilizují a dovolí vám, abyste byli plavidlem božství. Dovolí vám cítit, že jste neseni, podporováni, že jste součástí vědomí, součástí existence, součástí celého lidstva, že jste v jednotě, vědomí jednoty, které se vynořilo skrze rozvoj, skrze soulad, skrze aktivaci těchto šablon vzestupu. Děkujeme vám, že jste naslouchali našim slovům. Překrásné. A tak nyní pozveme vás všechny, abyste se přesunuli do meditace. My začneme meditaci energiemi hvězdné brány. Zavedeme nás do vyšších frekvencí, kde je zde potenciál pro každého z vás, abyste zažívali mnohem silnějším způsobem energie Sirianu, energie Liřanu a energie možná i dalších, kteří jsou zváni do této meditace. A jakmile nastavíme toto pole, požádáme Asila, aby se znovu vrátil a aby přinesl další energetický přenos a vyladění, aby pomohl každému z nás při našem vlastním procesu. Je důležité, jak vstoupíme do této meditace, abyste pochopili, že když to předáme Asilovi, budou zde slova, a také zde bude energetické přeladění. Asile, chceš vysvětlit, jak to funguje, protože často je to v tichosti, a tak bych se chtěla ujistit, že lidé opravdu zůstanou přítomní spolem. Meditace nám umožní synchronizovat se. Umožní nám, abychom se očistili, abychom byli velmi, velmi přítomní. A v tom stavu průvodci dodávají energetické vyladění, o takové upravení. V zásadě je to skrze konkrétní technologii. Projektují svou lásku a svou energii skrze toto pole do většího pole celého shromáždění. Je to téměř
Jak to vidím já ve vizi, když jdete do planetária, je zde taková koule, kopule, kde vám ukazují hvězdy a vidíte všechny ty hvězdy, jak se pohybují. A je to přesně takové, že je tam energie, která se přesune do středu a pak je projektováno to světlo do, na každou osobu v rámci té koule. A tady my jsme otiskováni projektovanou láskou, potenciálem, sladěním a tak operujeme a vibrujeme vyšší frekvencí. Trvá to několik minut, než je to předáno. Vy si všimnete, že ta energie se povznese a budou okamžiky ticha, kdy budete jenom přijímat tyto energie. Skvělé, díky za to vysvětlení. A překrásná představa. My tedy vypneme kameru pro celou meditaci a uvidíme se tam v poli. Dovolte svému tělu, aby se uvelebilo, uvolnilo se. Silně vám doporučujeme, abyste nechali oči zavřené během celého toho procesu. Prosím, nepoužívejte vůbec chat, pokud nemáte problém s technologií. V těch okamžicích ticha zůstaňte s námi, nechte oči zavřené a vylaďte se na ty překrásné energie, které tady budou se odehrávat. Zavřete tedy oči, pokud jste to zatím ještě neudělali, a uvolněte se. Budeme pracovat s technologií Hvězdné brány. Pro ty z vás, kteří je neznají, jen si představte pyramidu. Když vás požádáme, abyste si vizualizovali Hvězdnou bránu. Alcazar povede tuto meditaci. Pojďme tedy začít. A tak, milovaní, my jsme s vámi. My jsme Alcazar, skupina vesmírných mistrů, kteří jsou zde proto, aby asistovali při probuzení lidstva. Zpět do vesmírného vědomí. A tak při této meditaci není nic, co by měla dělat ta vaše lidská část, jen ať se uvolní do energetického pole, které budeme zvětšovat a které se bude budovat skrze tento proces. Vaše vlastní supervědomé já směruje tento proces pro vás. A tak vás zveme, abyste se jenom uvolnili právě ty. Buďte otevření té možnosti, že už jen díky tomu, že jemně přijímáte vedení, tak ve skutečnosti spolu tvoříte tato energetická pole. A tak první spolutvoření zde, které vždy provádíme, když pracujeme s Hvězdnou bránou, je to, že zveme každého z vás, abyste se propojili s energií Země, s energií Gaji. A tak, abychom to udělali, jen v sobě tiše požádejte, to je vše, co zapotřebí. A tak žádáme každého z vás po celém světě, abyste jen v sobě požádali o energii Země, energii Gaji, ať vstoupí do vašeho těla, do vašeho energetického pole. A tak zatímco v tichosti žádáte, pociťujte. A můžete pocítit, jak Země vám odpovídá. Jemná podpůrná energie přichází od samotného vědomí vaší Země. Uzemňuje vás, podporuje vás v tom, abyste byli přítomní a přijímající. Velmi dobře. A tak nyní požádáme úplně každého z vás, abyste pozvali to, čemu říkáme éterická Hvězdná brána, vědomí, které je ukotveno ve Hvězdné bráně. A tak vás žádáme, abyste si jednoduše vizualizovali Hvězdnou bránu, jak se stupuje kolem vás. Vy, kteří
Hvězdnou bránu neznáte, jen požádejte a vizualizujte si pyramidu, která se stupuje kolem vás. Protože když to uděláte, tak dáváte své svolení. Žádáte, aby vás toto vědomí vyšších dimenzí podpořilo během této meditace. A tak požádejte a vizualizujte si. Žádáme o přítomnost éterické hvězdné brány. A pokud si vizualizujete tyto struktury kolem vás, uvolněte se. A když žádáte o to, aby tato struktura s vámi pracovala nebo se aktivovala, ona začne vyzařovat velmi, velmi jemnou energii. Pro vás. A tak v sobě požádejte. Žádáme aktivaci všech hvězdných bran po celém světě. Je mnoho tisíců hvězdných bran po celém světě, fyzických a právě teď. Také éterických hvězdných bran, které se začínají přidávat k tomu mřížkovému systému, který vyzařuje tyto energie, které budete společně vytvářet. Vyzařuje je po celé planetě pro lidstvo. A tak se jednoduše jen uvolněte. A my budeme vibrovat nyní vaší éterickou hvězdnou bránou či vaší pyramidou. Budeme jí vibrovat pro vás. A když to budeme dělat, tak budeme vibrovat rychleji a rychleji, výš a výš, různými frekvencemi. A zatímco to budeme dělat, budeme skutečně posouvat vibraci vzhůru skrze rozsahy frekvencí různých dimenzí. Není nic, co byste měli dělat, kromě toho, že se uvolníte. A tak tento proces začínáme právě teď. Všechny éterické hvězdné brány vibrují v unisonu, zvyšují své frekvence a my vibrujeme všemi hvězdnými bránami vzhůru skrze frekvence třetí dimenze do čtvrté. A pokračujeme v urychlování. Vibrujeme skrze rozsah frekvencí páté dimenze a do šesté a pokračujeme dál, až dosáhneme sedmé dimenze, kde všechny hvězdné brány na okamžik zastavíme. A tak teď, jak vaše hvězdná brána vibruje frekvencemi sedmé dimenze, žádáme každého z vás, abyste jen v sobě požádali, aby vaše hvězdná brána vyzařovala tyto energie sedmé dimenze pro vás. Žádáme o silné energetické pole sedmé dimenze ve všech hvězdných branách po celém světě. A jednoduše dovolte, aby tyto jemné energie, které k vám začnou proudit, jen jednoduše jim dovolte, ať vás hladí, vibrují vámi. Protože to, co se stane, je to, že když budete i nadále uvolnění, tyto energie začnou vibrovat vaším energetickým polem a vaše vlastní energie se jemně začne pozvedat, až i vy budete v harmonii s těmito energiemi sedmé dimenze kolem vás. Tohle není něco, co byste dělali, jenom se uvolněte a ono se to stane samo o sobě. Nestažte se cítit energii, jen se do ní uvolněte. Je to tak prosté. Je to tak snadné. Není nic, co byste měli dělat. Jenom se uvolněte. Jenom vaše vlastní energie, která se přelaďuje na tuto vyšší vibraci. Velmi dobře. Velmi dobře. A tak nyní budeme pokračovat dál, abychom vibrovali všemi hvězdnými branami po celém světě.
vyšší a rychlejší frekvenci. A tak znovu začínáme zrychlovat frekvenci ve všech hvězdných branách. Posouváme se vzhůru skrze osmou dimenzi do deváté. Pokračujeme ve zrychlování rychleji a rychleji skrze frekvence desáté dimenze do jedenácté, kde vibrujeme už poměrně rychle. A přesouváme se do frekvencí vaší 12. dimenze, kde opět všechny hvězdné brány jemně zastavíme. A tak nyní žádáme každého z vás, abyste v sobě požádali o silné energetické pole 12. dimenze ve vaší éterické hvězdné bráně. Žádáme o silné energetické pole 12. dimenze. A tak jako předtím, nic, co byste měli dělat. Jak tyto energie jemně vyzařují pro vás a ve skutečnosti skrze vás, protože tyto vibrace fungují na buněčné úrovni, dokonce v rámci vaší vlastní DNA podporují přeladění ve vašem fyzickém těle a také ve vašich aspektech vyšších dimenzí, jen díky tomu, že se uvolníte, jen díky tomu, že dovolíte sami sobě koupat se v těchto energiích. A tak jako dřív, pomalu, pomaloučku, vaše vlastní vibrace se jemně zvedne, až i vy budete vibrovat v harmonii s energiemi 12. dimenze kolem vás. Opět toto se děje bez úsilí. Když se o to snažíte, bráníte tomu. Ve skutečnosti vaše snaha tomu stojí v cestě, jen se uvolněte. Velmi dobře. A když vy se uvolníte, stanete se více vnímavými vůči přítomnosti mnoha láskyplných bytostí, které jsou dostupné proto, aby asistovali vám a lidstvu při tomto procesu probuzení, při tomto rapidně se zrychlujícím procesu probuzení. Zveme vás všechny, abyste nyní požádali s hlubokým procítěním, s touhou, stejně jako se záměrem, abyste požádali o přítomnost a podporu andělské říše. Žádáme o přítomnost a podporu andělů. A nyní jen vnímejte, jen si všimněte energie kolem vás, jak andělská přítomnost se k nám připojuje při této globální meditaci. Můžete je pozvat, ať přijdou blíž. Jen si všimněte energie, která se jemně mění kolem vás, jak andělská říše vás objímá bezpečné, teplé, vřelé energie. Vnímejte. Přijďte blíž, andělé. Vnímejte. Vnímejte jejich obětí. Překrásné. Velmi dobře. A v tomto okamžiku posvátného sladění s touto mocnou bytostí, slunce, jehož energie vyzařují po celé vaší galaxii a ještě dál. Samotné bytí, samotná existence vašeho slunce. A tak žádáme každého z vás, abyste dovolili tu možnost, že můžete skutečně požádat o přítomnost vědomí vašeho slunce, aby vneslo své energie sem do této globální meditace. A tak v sobě požádejte. Žádáme o existenci bytí samotného slunce. A nyní vnímejte, protože tady přichází požehnání slunce, podpora slunce. Dokážete cítit tu energii, která vyzařuje
A toto vyzařování přichází k vám do vaší eterické hvězdné brány. Propojuje se a vyzařuje novou úroveň přítomnosti slunce. Jednoduše díky tomu, že jste otevřeli své srdce a svou mysl proto, abyste přijali toto dodatečné požehnání od této obrovské bytosti. Velmi dobře. A zatímco se koupete ve slunečním světle, zveme vás nyní, aby také hvězdné bytosti ze Sýrie, protože toto vyladění nám umožňuje přijmout možná o něco víc podpory, kterou si oni zvolili, že přinesou lidstvu v tomto překrásném okamžiku teď. Bytostí ze Sýrie je mnoho a oni jsou osvícenou, vysoce pokročilou civilizací. A tak žádáme nyní každého z vás, abyste jen v sobě požádali. Žádáme o přítomnost hvězdné rodiny ze Sýrie. A opět si jen všimněte, jak žádáte, dokážete cítit energii, jak se nyní mění, zatímco Syriané přinášejí svou podporu do této globální meditace. Uvolněte se a pozvěte je, ať přijdou blíž. Pozvěte jejich lásky plnou přítomnost, ať se vás dotkne. Hlouběji, pokud si to přejete. Pokud to dovolíte, otevřete se a přijměte Syriany. Ano. S podporou andělů, vědomí slunce a Syrianů. V tomto čase je zde také příležitost proto, abyste se hlouběji propojili s velmi pokročilými bytostmi, s Lyrany. A tak zveme každého z vás, abyste v sobě požádali o hvězdnou rodinu z Lyry, ať se propojí, podpoří a připojí k nám při této globální meditaci. A tak v sobě požádejte. Žádáme o přítomnost Lyřanu. A jen vnímejte. Tady přicházejí. Energie se opět mění, jak oni vnášejí svou energii pro úplně každého z vás. Vnímejte jejich energii, jak jemně přichází k vám. A opět, pokud si to přejete, pozvěte, ať přijdou blíž, ať vnesou více své přítomnosti pro vás. Ano. Velmi dobře. Velmi dobře. A jak vy všichni víte, je mnoho osvícených, lásky plných, hvězdných rodin. Pojďme tedy poslat otevřenou pozvánku právě teď pro všechny hvězdné rodiny, které jsou dostupné proto, aby nám asistovali při procesu vzestupu, aby oni vnesli také svou energii do této globální meditace. A tak požádejte s procítěním. Žádáme o přítomnost všech lásky plných hvězdných rodin. A vnímejte. Tady přicházejí téměř jako teplá přikrývka energie, která vstupuje do této meditace. Připojuje se ke všem těm, kteří jsou už tady s námi. Ano. Hvězdné rodiny čekají a vítají vzestup lidstva a vzestup této překrásné země. Oni jsou tady, podporují, otevírají vaše srdce a mysli potenciálu podpory, která už je dostupná pro úplně každého z vás. Ano.
Very good. Velmi dobře. Very good. Velmi dobře. There are those a jsou zde také ti, kterým říkáte vzestoupení mistři. Oni kráčeli po zemi. Dosáhli toho stavu, kterému říkáte osvícení, a posunuli se dál na další úroveň, ale jsou velmi dostupní, vždy dostupní, proto aby asistovali každému z vás, aby asistovali lidstvu při tomto obrovsky důležitém okamžiku na vaší časové ose. A tak opět zveme každého z vás, abyste pozvali všechny vzestoupené mistry, aby oni vnesli svou podporu v tomto velmi potentním čase na vaší zemi. Žádáme o přítomnost všech osvícených bytostí, které kdy kráčely po této zemi, vzestoupených mistrů. A znovu vnímejte, jak mistři vnášejí svou podporu do tohoto světového shromáždění. Přinášejí další překrásnou podpůrnou energii. Mistři se energeticky navrací, aby dokončili to, co započali. V průběhu těch tisíců let vnímejte jejich přítomnost. Dovolte jejich podporu. Velmi dobře. A společně v tomto energetickém poli pojďme všichni mít záměr propojit se vědomě mezi sebou navzájem po celém světě. Vneste svůj záměr pro propojení se s tisícovkami lidí, kteří se účastní právě teď tohoto meditativního okamžiku. Vnímejte. Velmi dobře. A nyní pojďte vědomě mít záměr přidat této energii meditace, kterou vytváříme a udržujeme společně. Pojďme mít záměr propojit to s vlnou energií 8-8, které se posouvají po celé planetě a podporují lidstvo. Pojďme vědomě přidat tuto překrásnou energii do té vlny, která se rozlévá po celé zemi a dotýká se lidstva. Velmi dobře. A nyní pozveme Asila, aby přinesl ještě víc krásných energií a pak energetické vyladění pro úplně každého z vás. A tak udržujte tuto překrásnou, uvolněnou energii, zatímco vás povedeme hlouběji skrze Asila. Zatímco se ocitáte v tomto hluboce přítomném okamžiku, vy jste vše, co existuje. Vy jste vše v jednotě. Vy jste vyjádřením kolektivního vědomí. Jste těmi, kteří pozorují sami sebe a všechny ostatní. Veškerá vyjádření vědomí. Vaše část provádí toto pozorování. I nadále udržujte svou přítomnost a čisté pozorování v tomto nedualistickém, neutrálním stavu bytí, ve stavu bytí, které umožňuje, aby bezpodmínečná láska stvoření procházela skrze vás, aby se zesilovala skrze vás, aby naplňovala toto pole, které je zde vyvíjeno, s potenciálem, který může nést.
abyste zvýšili své individualizované pole, stejně jako celou schopnost vašeho pole. Dodáme energii, které umožní větší soulad ve vás individuálně a také v tomto vybudovaném poli skrze vás všechny. Se zvýšenou podporou všech energií a forem vědomí, které jsou zde přítomné. Energetický potenciál, který je zde přítomný, bude moci být přijat a vysílán napříč celou touto zemí, skrze a pro celé lidstvo a všechny bytosti ve fyzické i nefyzické formě. Proto je to velká služba pro vás samotné a pro celé lidstvo, pro všechny bytosti, pro samotnou zemi, pro veškeré vědomí, dokonce i ve vyšších úrovních. Okamžik v existenci vytváří vlny, rozlévající se napříč pláněmi veškerého vědomí. Okamžik skutečného potenciálu. Okamžik veliké lásky. My nyní pokročíme s těmi vyrovnáními, úpravami. Rozšíříme vaši mysl ještě víc. Dovolte sami sobě rozpustit se mimo prostor a čas, mimo jakoukoliv identitu, jakoukoliv perspektivu předpokládanou. Každé poskytnuté přeladění vám přináší energie pro mysl, tělo a srdce. Pro energetický duchovní konstrukt, pro pole vybudované vámi všemi, kteří jste se spojili. A také pro zemi samotnou, pro vaše spojení se zemí, pro vaše spojení s vesmírnými tělesy, s vaším sluncem, s mnoha slunci, se slunci Sýria, jedinečné frekvence, jedinečné příchutě této lásky tvoření můžete přijmout.
A skrze tento most vědomí, který zde byl vybudován, nyní zvýšíme proud energie, jak jste přijeli přeladění, která vám umožní přijmout ještě hlouběji s větší kapacitou. Jen dovolte, ať ta energie prochází skrze vás. Dovolte, ať prochází tímto polem. Dovolte, ať přetéká skrze vaše bytí, skrze všechna těla vašeho bytí. Buďte svědkem toho, jak se pohybuje po všech pláních, po celé zemi. Buďte svědkem, jak čistí a vylaďuje, jak osvětluje. Zatímco je mnoho energií dostupných v jakémkoliv okamžiku vaší časové osy, jsou určitá vyladění, jedinečné frekvence, které jsou dostupné jenom v tomto okamžiku. Energie, která podporuje vaši evoluci. Evoluci lidstva. A všechny formy vědomí jsou tím ovlivněny. Tím, že vy se probudíte a že procházíte evolucí vědomí coby kolektiv. Velká sada dodávek, úprav a vyladění bude dodána vám všem při příštím velkém setkání pro ty z vás, kteří jsou připraveni přijmout
jsou připraveni, aby byli zesilovači a vysílači této bezpodmínečné lásky stvoření. Díky za vaše otevření se, za vaši přítomnost, za to, že jste vstoupili do svého největšího potenciálu. Tento přenos je dokončen. A jen zůstaňte s touto překrásnou energií. Dovolte těmto energiím, aby se vstřebaly o něco víc. Až budete připraveni, zveme vás, abyste jemně vnesli své uvědomění úplně zpátky, protáhněte své tělo, intuitivně se pohybujte, zhluboka se nadechněte, buďte svědkem své úrovně vědomí, zatímco vstřebáváte. Zpátky into human form. Do lidské formy. So when you are ready, can a tak, až budete připraveni, můžete dovolit, ať se vaše oči otevřou. We'll turn the cameras back on. My opět zapneme kameru. Thank you. Díky, Asile. Opravdu jsem dokázal cítit to překrásné energetické vyladění. Pořád ještě jim vibruji. Po takových chvílích je pro mě trošku těžké mluvit. Ano, mám to stejně. Je to jedinečná forma prožívání lásky. Je to láska existence, láska stvoření, láska průvodců k nám, k našemu procesu, láska mezi sebou navzájem. Tohle je jenom malá ochutnávka našeho potenciálu. My se spojíme. Budeme se scházet po 4 dny s touto úžasnou podporou, která přesahuje to fyzické.
A jestli to, co se tady odehrávalo, bude i nadále růst a expandovat, ani si nedokážu představit, jaké to bude ve Slovinsku. Já cítím, že to bude opravdu něco hodně zásadního, vážně. Většina tohoto roku byla o přípravě na to urychlený, na ten urychlený vzestup. Ten mír, který cítím, se buduje, zesiluje v poli, buduje se to ve mně, v nás. A tak všechno, co jsme dělali doposud, cítím jako přípravu na to, abychom byli schopni přijmout to obrovské množství toho daru, toho přenosu, nebo sady přenosu. Takže já jsem opravdu nadšený. Rozhodně, a já s tím rezonuji obrovským způsobem. Právě teď já a Pragít provádíme každodenní meditace s komunitou Vězné brány, která se jmenuje Probuzení do jednoty. A my oba nezávisle dostáváme záblesky informací od Alcazara, že budujeme ten kontejner, to pole a tu kapacitu udržet tyto vyšší stavy v tomto klidu, konkrétně v tom tichu, které je za touto realitou. A tohle všechno bude kulminovat v tom, co v zásadě bude jako, když raketa vystřelí do vyššího vědomí, kde budeme všichni společně. Tohle je potřetí, co tohle děláme společně. A ty předchozí dva prožitky, když to skončilo, tak jsme říkali, tohle dalece přesahovalo cokoliv, co jsme čekali. A tak já teď očekávám něco, co přesahuje to, co jsem schopen očekávat. Co je fascinující, je, že stále chodí členové komunity a také komunity Vězné brány a stále se mi říkají, jaký to na ně mělo vliv i to urychlení vzestupu, které se odehrálo před roky. A pořád cítí obrovský mír a klid a takový kvantový skok, který učinili ve svém vývoji. A oni dokážou to říct právě, že to, co jsme udělali, bylo tím prvním krokem, tím zásadním krokem. Už se poukazuje na nějakou první spolupráci. Já jsem nepostřehla, co to bylo za vysílání. Takže něco jedinečného se děje pro nás. A já předpokládám, že i pro vás, když se sejdeme, co dalece přesahuje to, co děláme individuálně se svými skupinami. To, co děláme individuálně v našich komunitách, ale když se spojíme, tak je na tom něco odlišného, co nás vede na další úroveň. A já jsem z toho opravdu nadšen. Rozhodně to pole, ještě předtím, než jsme ti předali slovo, a dokonce i při tom krátkém přenosu, už je to tak odlišné, jenom díky tomu, že to tvoříme společně, a je to fascinující. Přicházejí nám podporné komentáře v chatu. Je tady jeden hodně dlouhý, vypadá to, že to je v ruštině, ale to já ještě zatím nedokážu číst. My vždycky rádi věnujeme okamžik tomu, že se vyladíme na vaše prožitky. Pokud chcete něco sdílet ohledně toho, co se odehrálo pro vás, určitě nám napište do chatu. Dagmar říká, páni, tak hluboké, na konci přenosu jsem cítila, jak mi srdce tluče, jak se tluklo z mého srdce rozšiřuje a jako kdyby tlukla všechno srdce naraz. Terry říká, velmi silné a tak krásné. Díky mnohokrát. Carol říká, páni, já jsem úplně hořela a někdo další zažíval zase naopak mrazení v těle. Ano, já něco podobného také zažívala.
John říká, je to úžasné být spolu, jak s Hvězdnou bránou a Evolution One, protože jsou opravdu jedním v lásce. Někdo další říká velké potěšení. Potěšující energie, můj pes stále je hluboko v meditaci. Někdo předtím říkal, že se setkali v počtu šesti a sdílejí ten prožitek. Dr. Jenny říká, když Elohimové poslali přenos, cítila jsem, že se rozpouštím v jednotě a expanduji zároveň. Všude mě mrazí. A někdo říká, páni, je to tak mocné a krásné propojit komunitu Hvězdné brány v poli jednoty v tomto okamžiku teď. Jackie říká, cítím, jak má šišinka pulzuje v mém mozku, páni. April říká, cítím se tak lehce. Monika říká, moje hlava a hruď hodně vibruje, cítím, že to je mnohem víc než tady v té 3D realitě. Někdo říká, když jsme povolali energie 8.8, viděla jsem zářivé světlo, oranžové, červené a bílé, tak zářivé a vibrující. A Lori říká, cítím hlubokou lásku a cítila jsem, že jsem totálně rozšířena, expandovaná a pořád tu expanzi cítím. Někdo se ptá, co vidíte, že se bude dít v roce 2025? To je skvělá otázka. No, externě více chaosu a uvnitř více vzestupu. Ano. Myslím, že to je jediný způsob, jak můžeme čelit našim vnějším výzvám tím, že budeme ve velkém souladu, budeme mít silnější spojení, jasné rozšířené vědomí, více těchto setkání, co by komunita, abychom rostli a vyvíjeli se, tak to činíme změny. Tohle je a je takhle vytváříme ten typ změny, který chceme vidět ve světě. Já myslím, že Alcazar zmínil na začátku, že chaos, násilí a ty rozpory, které se odehrávají, a dokonce po celém světě na úrovni politiky, je to takový obrovský taková konfrontace. Je to stahování, scházování druhých a nás to stahuje v našem vědomí. Je na čase se odpojit od té externí reality a opravdu se soustředit na to, abychom my sami se otevřeli a narůstali, zvyšovali své uvědomění, abychom mohli vnést tu úžasnou energii, která je nám nabízena skrze všechny pro lidstvo. Je to tak moc důležité. A Alcazar zdůrazňoval komunitu a to, abychom se setkávali. A já vím, že jsme se propojovali svými způsoby také s dalšími prezentujícími. Sdíleli jsme různé způsoby a scházeli jsme se různými způsoby. A tohle je tak zásadní v tomto čase. Nedokážu to dostatečně zdůraznit. A tak je důležité, pokud cítíte, že jste tam někde sami. Nebuďte sami, propojte se. My máme úžasný internetový systém teď. Nepociťujte, nebo nezůstávejte sami. Propojte se. Je to moc důležité. A tam venku to bude horší. Upřímně, bude to ještě horší, mnohem horší. A tak pojďme povznášet sebe navzájem, protože to bude opravdu zásadní, abychom zůstali ve svém středu, abychom mohli fungovat ve světě a vytvářet tato pole vysokých frekvencí. Nejen momentálně, ale tak, aby to bylo udržitelné, abychom mohli pokračovat, udržovat ta pole s menším úsilím a ne, abychom tam byli jenom v okamžiku meditace. Pokračuj. V zásadě tohle je to, co nám říkali průvodci. Ano, můžete
se dostat do stavu, do těchto stavů okamžitě nebo na okamžik, ale nejde o to se zase vracet zpátky dolů a pořád se hnát za něčím dalším a prožívat nahoru a dolů, ale opravdu každé nahoru vybudovává ve vás základy, novou rovnováhu, novou strukturu, abyste tyto frekvence udrželi snadněji. Stačí jenom na chvilinku zapřít oči, napojit se a okamžitě ucítíte, jak se ve vás i vně mění energie. Dokonce i když procházíte těmi kolísáními ve svém životě, jste nestabilní, máme nástroje, jak se vrátit zpátky do svého středu, do souladu mnohem rychleji, s větší schopností se zotavit a přeladit. To bylo skvělé, protože zrovna dneska nám někdo připomněl komentář, který někdo napsal po našem každodenním prožitku. Ta žena psala, cítím, až jsem součástí této energie, jak procházím svým každodenním životem. Dokážu se s tím propojit, být v tom. To je tedy parafráze, já si nepamatuju přesně, jak to řekla, ale byla to velká radost slyšet to, protože se to začíná dít. Lidé se začínají napojovat na tuto energii téměř jenom tím, že to mají jako ve své vůli. A je to tak důležité pro ten rok, který přichází, nebo i ten další. A je zde kouzlo v tom, o čem hovoříme, které přesahuje daleko cokoliv bychom mohli popsat. Asi ty jsi to přesně tak blízko si byl, když si poukázal na to, že když jsme v těch výškách, je zde struktura pro nás vybudovaná, abychom dosáhli těchto stavů s menším úsilím, ale kouzlo pro mě je v tom, že odvádíme práci, která je tak mocná jako psychedelika například, ale nepoužíváme k tomu nic. Je to jenom otázka pole. Je to univerzální vědomí, které vstupuje a nastavuje naši schopnost vnímat takovým způsobem, že je to určitý druh božské alchymie, kterou tady provádíme. A pro mě to je ta nejvíce fascinující cesta, na které můžeme vůbec být, protože v těch záblescích vyšších stavů vidíme, kdo jsme, dostáváme záblesk té božské lásky, která tady pro nás je. A v té analogii o padáku, my se vznášíme v těch vyšších stavech, v té vyšší perspektivě a jemně se vrátíme zpátky na zem, ale je zde potenciál pro každého z nás, že prostě dosáhneme toho, čemu se říká osvícení. A dokonce to může být nová forma osvícení, která přichází pro lidstvo. Tohle je zajímavé. Ano, určitě. O tom budeme hovořit později. Vždycky to byly individuální záležitosti v minulosti. A teď je to jiné. Kristý říká, já jednoduše miluji tuto evoluci, tu spolupráci Hvězdné brány a Evolution One. Dosahujeme nebeských říší. Někdo říká, tohle je moc krásné a silné. Nemůžu jet do Slovinska. Jak bych se mohla zúčastnit? Tohle je dobrý čas pro to, abychom sdíleli obrazovku a pozvali jsme vás všechny, abyste se podívali na naší registrační stránku, která je opravdu úžasná. A pokud můžete přijet osobně, tak opravdu doporučujeme, abyste přijeli. Pro nás, pro Hvězdnou bránu, je to poslední událost, kterou děláme v Evropě, kdo ví jak dlouho, ale rozhodně po zbytek roku 2024. A možná i díl. Možná i v roce 2025, kdo ví. Prosím, pojďte, přijeďte. Nic se nevyrovná tomu, když jste tam fyzicky. Tohle je naše stránka, kde se můžete přihlásit v češtině. Pokud chcete český překlad, tak najdete link pod tímto videem na YouTube. Já pomaloučku sjedu dolů.
Protože pokud nemůžete přijet osobně, bude probíhat živé vysílání a tak si můžete vybrat jedno nebo druhé a chceme, abyste se podívali, protože ta nejlevnější sleva nebo cena je jenom $55 pro živé vysílání, ne pro osobní účast. Když nás podpoříte na té vyšší úrovni, na té nejvyšší $111, tak podporujete nejenom nás, ale i další, kteří pokud se k nám nemůžete přidat, tak napište na naši podporu. My vám můžeme pomoci, protože tahle je naší misí je tohle zpřístupnit pro celý svět. Máte to napsáno i na těch stránkách. My potřebujeme ty lidi, kteří nás podpoří na té nejvyšší úrovni, protože svojí štědrostí podpoříte i další, aby se mohli zúčastnit. A abychom my mohli i nadále šířit naší práci skrze Hvězdnou bránu i skrze Ascension One, abychom pomohli lidem, kteří jsou opravdu doslova zoufalí tam ve světě. A jak můžete vidět, budeme tady mít překlad do mnoha jazyků, plus angličtina, takže do španělštiny, maďarštiny, slovinštiny, italštiny, ti všichni budou mít, a samozřejmě také do češtiny, a všichni tam budou mít osobní překlad dostupný na místě ve Slovinsku, takže vy všichni se můžete přidat i osobně. A pokud jde o portugalštinu a bulharštinu, ti budou překládat skrze Zoom, ale vy to uslyšíte ve skupinové místnosti. Je to tak? Ano, myslím, že ano. Záleží samozřejmě na internetu. Takže můžete být ve skupině na Zoomu a poslouchat jejich překlad. Pořád to ještě ale testujeme, tak když přijedete, tak vězte, že se mohou věci trochu změnit, ale každopádně budete mít tuhle možnost. A tohle je hotelový komplex, kde budeme. Je tady hotel, který má 5 hvězdiček, 4 a 3 a jsou od sebe jenom kousíček od toho místa, kde budeme pořádat tu událost. Je to na pobřeží Středozemního moře. Když jsme tam byli naposledy? V roce 2019. Od té doby ty hotely byly zrenovovány, takže se přesuneme do překrásné místnosti. A ten 3hvězdičkový hotel je za velmi dostupnou cenu. A jak už jsem řekl, právě byl zrenovován, tak se k nám přidejte. Tady můžete vidět vlevo. Tohle jsou ty hotely. A také se můžete propojit skrze online komunitu, kde se můžete domluvit na tom, když chcete cestovat společně. Opravdu vás chceme pozvat osobně, vážně přijďte, pokud můžete, a to proto, že víme, jak silný tenhle workshop bude, ale samozřejmě budeme také vysílat. Já cítím, že už tam jsem. Už se vidím na Středozemním moři v Portoroži a jsem z toho opravdu nadšený. Gabriel říká, potkám se tady s vámi všemi v září, cestuji tam z Argentíny. Úžasné. Díky, Gabriel. A někdo říká, také budu ve Slovinsku. Hodně celosvětové komunity, naší komunity přijede také z různých částí světa. Nic se nevyrovná tomu, když jsme ve stejném prostoru po nějakou dobu, když procházíme těmito úžasnými božskými přenosy. Ano, není to jen tak, že ta pospolitost všechno zesiluje, ale už to, že se setkáte s lidmi z celého světa a objevíte to spojení, a které rozpoznáte, my všichni jsme tam v tom prostoru společně. Mě to vždycky ohromí, když děláme této shromáždění. Lidé z desítek a desítek zemí.
Je to úžasné. Někdo přijede z Argentiny, jak jste slyšeli. Úžasné. A odpoledne budeme mít čas, máme delší přestávky na oběd, aby lidé mohli jít ven a užít si sluníčko a moře. A také jsou tam k dispozici Airbnb, takže pokud jste se skupinou 4, 5, 6 lidí, tak to pro vás bude ještě levnější, protože Airbnb jsou také nedaleko. Tohle je opravdu skvěle nastaveno nebo umístěno. A ten hotel, kde tohle provádíme, je naprosto úžasný. Tam nás milují. Po roce 2019 řekli, vraťte se zpátky, my chceme znovu, dáme vám speciální slevu. A my jsme se tam chtěli vrátit v dubnu 2020, což samozřejmě jsme museli zrušit, ale cítili jsme, že tam bylo naplánováno obrovské setkání. Alcazar řekl, očekávejte 1000 lidí. A pak samozřejmě věci se změnily a my jsme měli 1000 lidí na Kosu v Řecku místo toho. A my děláme něco velmi speciálního pro živé vysílání, ale to se týká těch, kteří hovoří anglicky, protože ten workshop začíná v 10 hodin středoevropského času. Bude se to vysílat naživo z osobního setkání, ale Evolution One Team nastaví opětovné vysílání pro ty, kteří jsou ze Severní Ameriky, aby mohli zažívat ty části z workshopu společně, aby to oni měli ve svém čase. Je to proto, abyste všichni cítili to budování času ve vašem načasování, pokud chcete. A samozřejmě budou k dispozici i záznamy. Ale já jsem nadšená, že se tohle bude dít. Protože 10 hodin ráno v Evropě je 1 hodina ráno v Kalifornii. Je to úžasné, když děláme tyto věci, tak lidé klidně vstávají i ve 3 hodiny ráno v Austrálii každý den. Takže cokoliv pro vás bude fungovat. Ano, zdravíme Harryho, létajícího anděla. To je asi tak všechno. Já jsem pořád ještě v zóně lví brány. Cítím to tak silně. Velké potěšení a dar dělat s vámi tuhle práci a se všemi, kteří se k nám připojili. Já cítím víc než vděčnost a jak říkám, vždycky žasnu nad tím kouzlem, jak je to úžasné. Rozhodně. Spoustu lásky tobě a Silovi, spoustu lásky celému týmu, který pracuje opravdu těžce, nejenom pro toto živé vysílání, ale se všemi událostmi, které děláme v rámci těchto dvou skupin po celém světě. Opravdu je zapotřebí vzdát úctu týmu, lidem, kteří jsou tam v pozadí. A samozřejmě děkujeme vám všem, kteří jste se k nám připojili. A speciálně děkujeme překladatelům, kteří jsou tady s námi naživo. Ano, děkujeme celému týmu. Díky mnohokrát. Dobrá. Tak tady ahoj. Ahoj.